3, 2, 1 a 100. 4 levá, 70. 6 levá, opatrně, most do 5 pravá, 70. 2 levá, do a 3 pravá, 60. Tři levá, řízni, tři pravá, řízni, 250. Šest levá, 180. Přes horizont, 100. Čtyři levá, neřeš. Šest pravá, 40. Pět levá, řízni, 100. Pět levá, jedna pravá, 140. Dvě levá, utáhne, 80. Dvě pravá, řízni, 80. Most. A pět pravá, 120. Čtyři levá, dlouhá a utáhne, 80. Tři levá, řízni. Tři pravá, řízni, 180. Sedm pravá. Sedm levá, 300. Čtyři pravá, řízni. Pět levá. Tři pravá, řízni. Pět levá, 100. Přes horizont, 250. Čtyři pravá, řízni, 180. Šest levá. Čtyři pravá. Dvě levá, řízni, 120. Čtyři pravá, šest levá, čtyři pravá, 100. Pět levá, 140. Čtyři pravá, řízni, tři levá, dlouhá. Sedm pravá, 120. Opatrně. Pět levá, čtyři pravá, pět levá, 140. Most, pět levá, 200. Most, čtyři pravá, utáhne, 250. Pět pravá. Přes horizont, 4 levá, utáhne.